Čus, zdravím všechny, kdo chodí na Facebook, určitě tam jste furt, sedíte na prdelích, tak já jsem tam udělal skupinu, jmenuje se Freestyleový trénink a lidi jako MCs, jako třeba já nebo ostatní, můžou dělat doma trénink jen tak u kompu, dělá ho tam fakt ranec lidí a ty lidi to baví. Měj se hezky, dávej freestyle. Ne, ty vole, ty puta.